chyť ho za ruku a dej si ho za hlavu. Jednu stačí, nebo dvě, to je jedno, obě dvě. Za hlavu. Tak, pojď dopředu. Dozvu. Tak. A pojď Oli nahoru. Pozor na strop, ale Oli. Ty, Moďo, pojď tam běž pryč. Počkej, skákej. No. To viděl, To viděl, nebo to znáš? Pojď tady jsem držel za ruce, ne? Já jsem za ruce. Jo, to jsem mi držel. Co řekl? Co říkal? Uvidíme. Pochybuji, že mě tak prostě zdolne. Peťa, kloň. Chytrý. Pojď, uděj krok. Ne, držel za ruce. Na hlavu, dej. A pojď. Ty foďa. Tak vysoko. Pojď tam, běž pryč. Počkej ještě. Skoč. Hop. A tak si zahrade oči, když si šel letíš a teď najednou. A nečekaš na Dej ruce na svou hlavu. Ty pojď krok dopředu. A Oli zvedej. Pozor, že jsi blízko stropu. Pozor na strop. Běž pryč, Pošťa. Běž pryč. Marky, skakej. Dolů. Vy nejste parašutistní vůbec. Tak, chyť se ho za hlavu. A i tu druhou, pojď nahoru. Tak, a Oli, a pojď nahoru. Pozor, že jsi blízko stropu, Pošťa, běž pryč. Skakej, ale opatrně, opatrně. Zadu. No, skakej, jo. To by se opolet. Jenom váhu. Počkej. A pojď nahoru. No, pojď. Neboj se. A pojď Oli nahoru. Pozor, že jsi blízko stropu. Tak, ne, doleva trošku. Tak, ano, postav se a stůj. A pojď Oli nahoru. Ty. Pozor, že jsi blízko Tak stropu. vysoko jsme ještě nebyli. Pozor na hlavu, skloní trošku. Pojď tam, běž pryč. Skakej. No, tak nakonec parašutisti byli dobří. Zatleskejme jim.